My budeme pokračovat ve dnešním kolokviu k tématu média a lidská práva v digitální době a budeme navazovat tématem, které už jsme nastínili dnes dopoledne, a to jsou lidé se speciálními potřebami a technologie. Budeme mluvit o digitálním prostoru, o jeho přístupnosti, budeme mluvit o asistivních technologiích, budeme mluvit o tom, kdo má mít jakou roli. Ráno jsme slyšeli, že novináři v průzkumu a experti z médií odpovídali, že většinově, že publikovat a vytvářet obsah o lidech se speciálními potřebami má být odpovědnost jak veřejnoprávních médií, tak i soukromých. Tak se podíváme na to, co tomu brání, aby více takovýchto obsahů bylo v médiích. Nejsem tady sama, mám tady tři vzácné hosty a začnu dámou napravo, i když bude poslední, která se bude k nám vyjadřovat, a to je Dita Horochovská, zakladatelka a předsedkyně spolku Silou hlasu, jednou z prvních, nebo první vůbec uživatelkou hlasových technologií v České republice, které sama pomáhala vyvíjet, a od roku 2004 ten vývoj šel dál a dál až do dnešního spolku, který vede Silou hlasu CZ. A ona sama bude vyprávět, co tento spolek dělá a jak pomáhá i ostatním uživatelům, kterým už dnes byl víc než hlas. Já dodám, že Dita Horochovská je také laureátkou ceny Olgy Havlové roku 2022. Dito, vítej, děkuji, že jsi přijela. Dobré odpoledne, děkuji. A děkujeme fakultě, že tato budova je přístupná, i když trošku krkolomně. Vedle Dity sedí host z Brna, Radek Pavlíček, odborník na přístupnost z Centra Tejrézia z Masarykovy univerzity. My se s Radkem známe z největší konference informačně komunikačních technologií v České republice, která se jmenuje INSPO, která už má 22 let. Říkám to správně, a Radek je od tohoto roku jejím hlavním organizátorem, vždy byl do ní zapojený. Mimo to má na starosti ve středisku Tejrézia z Masarykovy univerzity asistivní technologie a digitální přístupnost pro studenty. Je zaangažovaný v mnoha mezinárodních organizacích, které se věnují přístupnosti hlavně lidem se zrakovým postižením. Spolupracuje i s firmami na testování a lokalizaci. Je lektorem Akademie CZNIC a vede v ní digitální design bez bariér pro začátečníky a má spoustu mezinárodních certifikátů na přístupnost, které měl jako první v republice. Takže jestli hledáte odborníka na přístupnost digitálního prostoru, je jim určitě Radek Pavlíček. Radku, vítej a děkuji, že jsi přijel z Brna. A vedle mě bývalý kolega z nadace Vodafone, manažer udržitelnosti Jan Fencel, který má na starosti i velmi, bych řekla, unikátní program v rámci České republiky, který se jmenuje Laboratoř nadace Vodafone. A jeden z mála znaků, který si pamatuji z Vodafonu, když jsme se učili znakovou řeč, byl Vodafone, měl takhle čepičku. Ta laboratoř se věnuje podpoře startupů s dopadem, včetně startupů, které vlastně iniciují, vedou lidé s postižením nebo se speciálními potřebami, nebo se i na tyto osoby a jejich potřeby zaměřují. Takže i o tom budeme mluvit s Honzou Fenclem za chviličku. Honzo, vítej. Tak, máme mikrofon jeden putovní, jeden fixní a začneme Radkem. Radku, já mám na vás takovou velmi jednoduchou otázku, která má ale strašně složitou odpověď. A to je, nakolik je náš digitální prostor přístupný? Dobré odpoledne už vlastně. Děkuju za pozvání i za zajímavou otázku a přiznám si, že na ní vlastně neumím odpovědět. Neumím na ní odpovědět z jednoho prostého důvodu, protože se na ní, jak už jste, Adriano, říkala, jednoduše odpovědět nedá. To, jestli daný prostor, ať už fyzický nebo digitální, je nebo není přístupný, si vždycky musí vyhodnotit ten uživatel, který se vlastně do toho prostoru dostane a chce v tom prostoru něco vykonat. Takže
v případě třeba člověka, který přijde na úřad a potřebuje si něco třeba jenom vyřídit drobného nebo třeba jenom odevzdat nějakou věc na podatelně, tak vlastně ho ta přístupnost budovy jako takové svým způsobem ani nemusí zajímat, protože takovou věc může odbavit velmi jednoduše někde v přízemí nebo dokonce třeba před domem, předá dokumenty a jde pryč. Ale někdo, kdo třeba na ten úřad přijde na celodenní školení, tak už ho pochopitelně zajímá potom, jak je přístupná ta budova po stránce fyzické. To znamená, když tam třeba přijde nevidomý člověk nebo uživatel vozíku, tak vlastně jakým způsobem se třeba dostane do místnosti, kde probíhá to školení. Pokud to bude na celý den, bude nejspíš potřebovat toaletu, bude potřebovat se třeba někde občerstvit, bude ho potom třeba zajímat přístupnost informací, které budou na tom školení sdělovány, jestli se k němu dostanou, jestli to není třeba orientováno jenom vizuálně a podobně. Takže přiznám se, že na tu otázku právě proto, že tu přístupnost si každý vyhodnocuje sám vůči svým schopnostem a vůči svým potřebám, bohužel odpovědět neumím. Přiznávám to na rovinu. Tak to zkusíme jinak. Čemu se, Radku, věnujete vlastně na univerzitě? Když se řekne totiž přístupnost, a možná bychom měli, máme tady kolegy, kteří jsou úplně z jiných oborů, když se řekne přístupnost, co se pod tím rozumí a co vlastně vy na univerzitě ve středisku Tejrezias děláte? Tak co děláme my, tak na to obvykle potřebujeme tak týden, abychom to představili, což tady určitě jako nemám takový prostor. Tak to zkusím zúžit jenom na své aktivity, kdy má pracovní náplň, jsou v podstatě tři stěžejní věci. První věc je přístupnost digitálního prostředí, to znamená, aby weby, aplikace, dokumenty byly přístupné pro kohokoliv, kdo potřebuje tady s těmito materiály pracovat. Pro ty, pro které je přístupnost zatím téma nebo slovo cizí, tak je to vlastně věc, která zajistí přístup k informacím a možnost třeba interakce v případě aplikace i uživateli, který nevidí, neslyší, má třeba nějaké motorické problémy, nemůže třeba ovládat rozhraní myší nebo dotykem. A naším úkolem je vlastně zajistit, aby tito uživatelé měli možnost plnohodnotně s těmi informacemi pracovat. Moje druhá role, jak už jste říkala, jsem zapojen v řadě národních i mezinárodních aktivit, projektů, které se právě týkají digitální přístupnosti, takže spolupracuji s kolegy z České republiky, ze zahraničí právě na nejrůznějších projektech věnovaných typicky zase digitální přístupnosti, potažmo přístupnosti vzdělávání nebo vysokoškolského vzdělávání. A ta moje třetí role je vlastně to, co už tady zaznělo i v těch dopoledních panelech a co mám za velmi důležité, a kdybychom se k tomu na chvilku dostali, měl bych to za velmi přínosné, a to je vlastně osvěta a vzdělávání. Protože to si myslím, že to je to, co je potřeba pro to, aby téma přístupnosti, inkluze, univerzálního designu vlastně dokázali lidé správně uchopit a dokázali to digitální prostředí nebo obecně prostředí vytvářet přístupné. Ať už jsou to ty akce, které jste tady zmiňovala, konference INSPO, největší konference o technologiích pro uživatele se zdravotním postižením tady v regionu střední Evropy, konference Agora, náš vzdělávací portál Pelion, teďka nový projekt na zlepšení digitální přístupnosti, který se jmenuje Tezeus, který děláme v spolupráci s Nadačním fondem Českého rozhlasu. Takže těch aktivit je celá řada a v kostce bych je představil asi takto. My se k tomu, Radku, určitě vrátíme, ale jenom jedna otázka, než přejdu k Honzovi Fenclovi. Jak říkáte, vzdělávání a školení, protože tento panel, toto kolokvium se jmenuje Média a lidská práva v digitální době. Školil jste někdy novináře? Přímo ne, ale věřím tomu, že pro ně může být takovým dobrým školením nebo takovou dobrou vzdělávací aktivitou právě třeba ta už tady několikrát zmiňovaná konference INSPO, na kterou novináři chodí, kde jsme dělávali vždycky i tiskovou konferenci a která vlastně mohla posloužit
jako místo, kde se mohli o novinkách, o technologiích dozvědět, ale určitě, jakože bych dělal přímo školení šité na míru pro novináře, ne, a budu jenom rád, když o ně bude zájem, protože jak už tady zmiňoval tuším Honza Cibulka v tom předchozím panelu, tak je to něco, co se tady, řekněme, trošku zanedbalo, nebo zatím to nemělo takovou prioritu a myslím, že by bylo fajn, kdybychom tomu tu prioritu dali. Děkuji moc. A já bych přišla teda k Honzovi Fenclovi. Možná na začátek, abychom to trošku teď odpoledne odlehčili, požádám režii, jestli nám může pustit video, na které navážeme. A cvaknu klikátkem. Po mrtvici jsem špatně hledal slova. Kdo vchází do tvých snů, má lásko. Nemohl jsem si vzpomenout na dost věcí. Třeba na text písničky. Říká se tomu afázie. Můžu se vás něco zeptat, je vám do zpěvu? Někdy mi něco vypadne i dnes, ale dal jsem to. Díky rodině i okolí. A koho mám teď sem zavolat? Václava Neckáře. Jenom včasná terapie vrátí vašim slovům smysl. Nepodceňujte afázii. Vyhledejte pomoc. Včas. Všechno zlý je k něčemu dobrý a že nikdy není tak špatně, aby nemohlo být hůř. A že se nemá nikdy házet flinta do žita. Za toto video a já ho vlastně použiju na to, abychom se vlastně dozvěděli, co laboratoř nadace Vodafone a kolega, který sedí vedle mě, dělá. Konkrétně toto video bylo na podporu aplikace Afaslovník. Chtěla bych se zeptat, co to je za aplikaci a co konkrétně, je to jedna z mnoha, jak chápu asi, a co konkrétně vlastně vy jste s ní v té laboratoři dělali. Chtěla bych to popsat trochu možná podrobněji i proto, že ti, co nás sledujete, nebo možná ti, co nás sledujete online a máte nějaký nápad nebo nějaký takový podobný záměr nebo nějakou aplikaci, tak možná i tato informace může být pro vás nejenom zajímavá, ale užitečná. Honzo. Tak moc děkuju, ještě jednou dobré odpoledne. Tak já začnu tou aplikací. Aplikace Afaslovník je právě určená pro lidi, kteří se nachází vlastně po mozkové mrtvici a mají takzvanou afázi, přesně jak to popisoval Václav Neckář, který je tím asi nejtypičtějším, řekněme, představitelem právě, protože mediálně je znám. To znamená, učí se vlastně znovu mluvit, texty, přiřazovat obrázkům nebo očním vimům vlastně ta slova, která tomu náleží. A ta aplikace Afaslovník má obrovskou výhodu to, že ji můžete mít třeba řeknu, v tabletu nebo v počítači a vlastně můžete se svým, řeknu postiženým tatínkem, dědečkem, babičkou vlastně doma tohleto trénovat, protože pokud znáte, jak dlouho třeba trvá objednávací doba k rehabilitačním pracovníkům a k logopedům, tak to trvá strašně dlouho. A vy naopak po těch vlastně po té mozkové příhodě, když máte tu afázi, tak potřebujete rehabilitovat hned, aby se vám ty spoje mozkové vlastně začaly znova co nejrychleji propojovat. Pokud tu rehabilitaci oddalujete, tak ta pravděpodobnost toho návratu zpátky před tou, řeknu, mozkovou příhodou je čím dál tím menší, tím, jak se vlastně oddaluje ta rehabilitace. A ten afaslovník vlastně opravdu je proto, abyste mohli trénovat i vy doma, aby ten člověk mohl sám trénovat a nečekal jen na ty rehabilitační vlastně pracovníky nebo na to, že se tam ukáže jednou za 14 dnů, ale můžete vlastně trénovat, rehabilitovat dopředu. A tenhle tu vlastně aplikaci vymysleli logopedi, kteří za námi přišli za takového, řeknu, z neziskového sdružení s tím, že vlastně chybí tahle ta technologie na trhu, protože primárně ty rehabilitace probíhají tak, že člověk, který má afázi, přijde k tomu logopedovi, ten logoped mu ukazuje nějaké 100 let osahané obrázky, ukáže mu jabko, on řekne traktor, on řekne, je to špatně, tak pojďte, budeme to trénovat dál a jdete domů a přijďte zase třeba za měsíc. A právě tam to trénování je strašně důležité dělat opakovaně, často, každodenně. A tahle ta vlastně aplikace vznikla na popud lidí, kteří přichází vlastně z praxe s tím, že něco chybí a je zapotřebí něco vytvořit. A právě ta laboratoř nadace Vodafone je unikátní v tom, že to je akcelerační program pro takovéhle, řekněme, můžeme říkat startupy, nápady,
právě proto, aby tyto aplikace nebo tyto technologie, tyto pomůcky vůbec vznikly. Protože pokud znáte akcelerační programy, které můžete znát standardně pro startupy, které se věnují čistě biznisu, já nevím, řeknu, budou vyvíjet novou potravinu, nebo bude to super nějaká hra, tak samozřejmě tam ti investoři jsou, ti nemají problém do toho nějakým způsobem investovat i v nějakém začátku a pokračují dál. Ale tyhle ty technologie, které vlastně podporuje laboratoř nadace Vodafone a obecně nadace Vodafone, jsou opravdu třeba v začátku, nebo to je takže to bude, řeknu, trvale udržitelné i po finanční stránce, až to třeba bude zahrnuto, řeknu, v kompenzačních pomůckách, v tabulkách, že to bude platit pojišťovna a tak podobně. Ale než se k tomu dostanete, tak je strašně dlouhá cesta k tomu, než vůbec něco takového vznikne, než se to dostane mezi lidi, než se to dostane mezi tu, řeknu, odbornou cílovou skupinu. A právě proto tohle to my vlastně děláme v nadaci Vodafone. Podporujeme takovýhle nápady, včetně třeba právě toho, o čem si pak budeme povídat i s Ditou o silou hlasu. Silohlasu je asi jeden příklad, ale nakolik vím, vy jste je podporovali i, ty jsi říkal, AFA slovník, vlastně přišli s ním logopedi. Máte ale aplikace, nebo podpořili jste v minulosti aplikace, které vlastně vyvíjeli nebo navrhli rovnou lidé s postižením, nevidomí, neslyšící? Je to tak, dost často se to právě bere v nějaké kombinaci, že právě buď někdo, kdo je přímo postižený nebo má nějakou takzvané speciální prostě nějakou potřebu, tak za námi přichází, anebo jsou právě sdružení v nějaké třeba řeknu asociaci nebo v nějaké organizaci a dost často to bývá kombinace toho člověka, který nějaké to postižení má a třeba jeho asistenta nebo té organizace. Takže třeba zase další aplikace, která funguje a je prostě na trhu k dispozici, je zdarma, se jmenuje CF Hero, která pomáhá vlastně dětem s cystickou fibrózou zase rehabilitovat. V jejich případě to znamená, že vlastně mají dechová cvičení, která jim vlastně prodlužují život, který by bez těchto cvičení prostě byl velice krátký. Když ale řekneš, oni k nám přicházejí, tak si lidé, a ty jsi říkal startup, tak startup si většinou lidé představí, řekněme, podnikání. Něco, co má nějakou, řekněme, nějakou ziskovost, nějaký business plán, když to tak řeknu. Jak to funguje u vás? Protože Radek mluvil a většinou si dokážeme představit, že to, co on zavádí, a to mě když tak potom Radek opraví, v centru Tejrézias je sponzorováno, financováno z veřejných zdrojů. Jak je to u vás a u těch startupů konkrétně? To je právě s těmito, řeknu, projekty trošku složité, protože vy, i když se koukáte na to, že to je vlastně jakoby nějaký neziskový projekt nebo vychází z nějakého neziskového sektoru, tak vy k němu musíte přistupovat úplně stejně, jako by to byl, řeknu, nějaký biznisový projekt, protože potřebujete u něj vytvořit, řeknu, nějakou ekonomickou trvalou udržitelnost do budoucna. My mu třeba v nadaci samozřejmě pomůžeme, aby to nastartoval, ale pak je zapotřebí, aby fungoval. A právě ta laboratoř nadace Vodafone vlastně dělá to, že s těmito ziskovými projekty vlastně pracuje velice obdobně, jako by to byl klasický ziskový startup. My někdy si říkáme, že slovo nezisk a zisk, někdo řekne nezisk, tak je to skoro jak sprosté slovo. Nezisk neznamená to, že má člověk třít bídu z nouzí, jak já říkám, ale je to o tom, abyste vydělali na ten projekt, akorát si prostě nerozdělujete zisk, jako to bývá třeba v těch, řeknu, biznisových projektech nebo startupech. Takže vlastně my k tomu projektu přistupujeme od začátku tak, jako by to měl být v podstatě biznisový projekt a hledáme s ním ty biznisové modely, děláme s ním biznis plány, vytváříme marketingové strategie, zkrátka úplně stejné jako s klasickým startupem, akorát, že má tu specifiku, že někomu pomáhá vlastně a vychází třeba právě z toho, řeknu, neziskového sektoru. A měl bys nějaký příklad aplikace nebo projektu, který je cílený na lidi se speciálními potřebami, který se opravdu na sebe vydělá? Teďka vím, že těch projektů je několik. Samozřejmě slovo vydělat je zase trošku komplikované. Zase řeknu, že je finančně udržitelný, protože dost často tyto projekty vlastně hledají to spolufinancování z řady jakoby vlastně segmentů. Jedno může být přesně to, že mají nějakého partnera, jako je třeba nadace Vodafone, nebo který mají prostě řeknu nějakého sponzora, partnera, kterému to zapadá do jeho, řeknu, udržitelného podnikání, do té společenské odpovědnosti. Pak je to tak, že ty některé projekty vlastně získávají opravdu už nějaké částky, řeknu, z třeba zdravotního pojištění, nebo se může jednat o kompenzační pomůcky. To znamená, už je to zahrnuto v nějakém tom systému, kde ten člověk, který si to pořídí, tak vlastně na to se dostávají peníze. A pak to samozřejmě může být opravdu tak, že jsou tam investoři, kteří do toho sociálního podnikání už to zase nebude jako sprosté slovo, ale jsou to už opravdu zaměřené fondy, které se zaměřují na sociální podnikání, znají tu specifiku,
proč to má, kde to má výhody, kde to má, řeknu nějaké minusy, takže můžu mluvit třeba o projektu, který je zaměřený na diabetiky, na aplikaci, který se třeba velice dobře ujal i v Německu. A někdy se nám stává to, že ty projekty vlastně uspějí nejdříve v zahraničí, kde například to financování z pojišťoven je mnohem jednodušší než například u nás, kde je zapotřebí prostě překonat obrovské množství vyhlášek, změnit vyhlášku, ale já nevím, co všechno, takže se vlastně dostáváme do toho. Takže těchto projektů je relativně vlastně dost, ale jak znovu říkám, často se o nich úplně neví, nikdy o tom nevědí ani ti samotní, řeknu, pacienti a dost často ani ty organizace, které s nimi pracují. Děkuji moc, Honzo, to zatím stačí. Já jsem se na ty finanční zdroje ptal schválně, pak se k ním vrátíme, protože my jsme se i ve výzkumu ptali mediálních odborníků, co podle nich brání redakcím přizpůsobení mediálních obsahů a oni zmiňovali jako první příčinu finanční zdroje. Takže potom se k tomu v sekci otázek určitě vrátíme a předala bych slovo Ditě Horochovské. Dito, od roku 2004 se věnuješ hlasovým technologiím, vyvíjíš je, používáš je. Mohla bys nám, jak říkala kolegyně předtím, lidský příběh táhne, tak určitě ten příběh, jak jsi se vlastně k tomu, že jsi jedna z největších odbornic hlasových technologií v České republice dostala? To zní krásně, teda ten úvod, za to děkuju moc ještě jednou. Dobré odpoledne všem. To, pokud jsem chtěl říct krátce, i když tohle je pro mě nejtěžší věc říct něco krátce. To, já jsem se s těžkým handicapem už narodila. Byť nebyl hnedka viditelný, tak jsem se narodila s nezhoubným nádorem v krční páteři, který mi brání v tom být úplně zdravá. Ale do svých 15 let jsem se vlastně mohla fungovat, byť s omezeními, s asistencí, ale vlastně mohla jsem alespoň ovládat svou levou ruku, kterou jsem do té doby psala. Psala, jedla, pila, řídila dětský vozík a alespoň tak to fungovala. Jenže pak se stalo nějaká komplikace, která mi tuto schopnost vzala a ze mě se vlastně téměř ze dne na dne stala kvadruplíčka, čili stala jsem se závislou na pomoci druhé osoby 24 hodin denně úplně se vším, což nebyla asi jednoduchá situace. Jenže já jsem člověk, který málo kdo mi to možná bude věřit, ale já se s věcmi, které nejdou změnit, nebo které nemůžu ovlivnit, tak se stavím se s tím netrápit a tuto vlastně netěžkou situaci jsem přijela tak, že prostě to tak je a pojďme se k tomu teďka postavit tak, jak aspoň v této omezené míře fungovat. Tak vlastně s rodinou jsme přemýšleli, co mi bylo možné mi umožnit, abych mohla dělat sama a vlastně tehdy se psal asi vlastně rok 2003-2004 a já jsem si říkala, že by bylo dobré, kdybych alespoň na počítači mohla stále fungovat samostatně, ale tehdy nebylo tolik pomůcek na ovládání počítače jako jedné, čili tedy ten trh byl velmi, velmi málo vymezen a tedy náš rodinný přítel zjistil, že na Technické univerzitě v Liberci existuje program, který se jmenuje My Voice a kterým se dá komplexně, tak kterým se dá ovládat stroje. Já jsem tu univerzitu oslovila, sdělila jsem svůj příběh a svoji potřebu zkusit jejich program vlastně ve spojení se počítačem, jestli by mi dokázal pomoci. Tedy pan profesor Jan Nouza se svým týmem sami netušili, co to vlastně udělá ve srovnání s člověkem, neměli představu, jestli by to vůbec fungovalo, ale programy do počítače nainstalovali a já jsem začala fungovat s omezenými povely, které ten program umožňoval v podstatě, ale najednou jsem dokázala pohybovat kurzorem myši. Už se nepamatuju přesně, co všechno ty povely uměly, ale vlastně byl to pro mě najednou se mi zpátky otevřel ten uzavřený svět, najednou jsem si dokázala na počítači velmi kostrbatě, ale udělat věci, které mě zajímaly, což bylo něco úžasného. Měla jsem podměty pro to, co by ten program dál měl umět, nebo co by bylo prýma, kdyby uměl a pan profesor, když viděl, že to funguje, tak jen z toho obrovskou radost a díky tomu jsem se vlastně nejenom stala tou první uživatelkou těchto technologií u nás, ale i svými poznatky jsem se podílela na vývoji dalších věcí, které ty programy vlastně uměly. Tak to jsem díky tomu jsem mohla studovat střední školu, kterou jsem úspěšně skončila maturitní zkouškou a po maturitě jsem dostala pracovní nabídku od jedné pražské organizace, abych učila lidi
které mají podobné poškození jako já, ovládat právě počítač hlasem díky těmto programům. Tuto nabídku, byť jsem nechtěla hnedka pracovat po střední škole, tak jsem to chtěla jsem studovat psychologii dálkově, ale tato nabídka mě velmi zaujala, přijala jsem ji a více jak 6 let jsem se tomu věnovala v jiné organizaci, kde jsem potkala svého kolegu, který se mnou dnes tady bohužel nemůže být, ale když jsme si spolu lidsky i pracovně sedli, chtěli jsme pracovat spolu a po svém, protože jsme v roce 2006 založili spolek Silou hlasu, v rámci kterého tedy učíme osoby, které mají poškození tímné motoriky horní končetin, povládat počítač a nově také i být domácnost s hlasem a vlastně dodáváme těm lidem to, co jsem dříve ztratila, a čili dáváme jim zpátky svobodu, soukromí, samostatnost a pracujeme zpátky do běžného života. Finance na to scháníme od sponzorů a tak klienty rozdíme do různých kroutů České republiky vlastně, protože sami klienti si to nemohou dovolit z finančních i zdravotních důvodů vlastně jezdit za námi do Prahy a nechat se proškolit u nás. Já také vím, že v současné době vlastně začínáš obývat docela unikátní prostor, což je byt, který se dá částečně ovládat silou hlasu. Kdyby měl někdo zájem ho vidět, tak ať se mi potom přihlásí nebo mi napíše a můžeme toto zařídit, protože je to opravdu jedinečná podívaná. Chtěla jsem se zeptat na dvě otázky k tomu, co říkáš, a to je, dokážeme si představit, že takový byt, takové technologie jsou velmi drahé. V jaké míře ti přispívá nebo vlastně lidem s takovou technologií přispívá stát, jak je to lehké dostat vlastně podporu a co vlastně stát v současné době považuje za asistivní technologii? Tak, bohužel chytrá domácnost jako taková jako uznaná jako kompenzační pomůcka není, což je náš teďka asi nejnovější boj, který vlastně vedeme a to, což bojujeme, jediné, co uznané jako pomůcka je ten hlasový program, který se dá ovládat počítač a potom moje ta domácnost, ale jako ten samotný program, který rozpohybuje třeba roletu, ventilačku či televizi, k tomu jsou potřeba další vlastně komponenty, jako jsou řídící jednotky, ty jako pomůcka uznané vlastně nejsou a my za to teďka právě podnikáme kroky, aby byla prozatím vlastně vyhláška rozšířená, kde by se to dalo celé trošičku rozšířit. Chybí vlastně větší těch pomůckách, chybí všechno, co se dá ovládat hlasem. Tam je pro mě zvláštní to, že teďka nově se dá mnoho věcí ovládat právě pouze prostřednictvím svého hlasu, ale vlastně v těch vyhlášce nebo v těch kompenzačních pomůckách tam chybí právě to slovůčko hlas, takže tam je to celé trošičku vynechané a my bojujeme právě za to, aby se to celé změnilo, protože víme, že ty to věci jsou velmi důležité a pro naše klienty, potažmo pro mě, protože já sama do té skupiny spadám, tak je to něco, bez čeho už se teďka nemůžu představit fungovat. My jsme tady ráno měli kolegu právě z Výboru pro technologie a lidská práva a on apeloval na to, že je potřeba vlastně větší, řekněme, mezioborová debata, ale ve smyslu, že by vlastně státní instituce, veřejné instituce, které něco regulují nebo vytvářejí směrnice, se měly mnohem víc bavit s uživateli a s těmi, kdo to vyvíjejí. Chtěla bych slyšet tvůj komentář. Říká, že hlasové technologie jsou jedny ze zanedbávaných v rámci toho, řekněme, toho seznamu těch asistivních technologií, které stát podporuje. Nakolik s tebou, řekněme, různé ty sociální a zdravotní instituce komunikují, rozumí tomu, sledují ty inovace, protože ta technologie se opravdu velmi rychle vyvíjí? My jsme dokonce měli před, jsou to možná tak 2 roky zpátky, zkusku nám postavil právě kvůli tomu, aby jsme zkusili to trošku posunout, aby taky ta domácnost byla uznána jako kompenzační pomůcka. Tady jsme poněkud narazili, protože vlastně nám bylo řečeno, že ti to bych na dlouhou trádě. Domácnosti trádě nejsme první, paní poslední, který tam vlastně pro tuto oblast jakoby jsou, a že to znamená to velké kroky, aby se to celé plán celých letení proto změnilo. Takže tam ta snaha nebyla úplně veliká, myslím si, že to pro někoho je vlastně velká práce, nevdáváme to určitě, ale ty snahy úplně takové nejsou, aby se to nějakým způsobem změnilo. Možná je ta situace jiná, ale je to velmi těžké přesvědčovat o někom něco. Ten člověk s tím nemá takové zkušenosti, nemá proto ten zápal, vlastně, pokud ten člověk chce v tom nějak
angažuje sám, tak vlastně nemá tu míru tohoto celé jakoby pochopit nebo to celé posunout. My i vlastně narážíme i s našimi klienty častokrát na to, když vlastně žádají na úřadu práce o příspěvek na kompenzační pomůcku v rámci těch hlasových jakoby programů, tak častokrát se nám stane, že my pro klienta vytvoříme cenou nabídku, kterou on předloží tomu úřadu práce a pak vlastně každý úřad práce, nevím na základě čeho se můžou protodovat, nebo jejich postupy jsou takové, že nikomu uznají celý ten balíček, který my vlastně do té cenové nabídky dáme, což znamená dva hlasové programy a mikrofon. Stává se nám potom, že jiný úřad práce v jiném městě, v jiném kraji vlastně uzná třeba jenom mikrofon jeden a jeden program, a ten druhý program neuzná. A teďka máme nově dokonce zkušenost dva týdny starou, kterou jsem zaznamenala, že se nám pozval pán, se kterým jsme my v životě komunikovali, který od nás nemá ani cenou nabídku pro úřad práce, která je vlastně základní, a úřad práce mu schválil celou tu částku na oba dva programy i na mikrofon. Tak jsem se pána tak jako by ptala právě, kde se u nás to zvěděl. On říkal, že mu o nás vyprávil kamarád a on prostě na ten úřad šel a vlastně, že by ty programy chtěl. Oni se ho zeptali, jestli ty programy si vyzkoušel, jestli je viděl. On teda úřadu práce zahal, že ano, že si to vyzkoušel, že to využije, a já jsem teda byla trošku překvapená, protože takhle jednoduše jsem v tom životě ještě u nikoho ty viděla, a shodou okolností ještě na tom zarážící je to, že ten klient je skoro nevědomý. Takže on vlastně, s ním to bude velmi těžké to celého to naučit, ale vlastně někde to jde udělat i takhle, tak jednoduše, že úřad práce ani nepotřebuje žádné potvrzení, nic, a dokáže to vlastně schválit na základě dobrého slova, takže zkušenosti jsou zajímavé. Děkuji moc za popis. Teď se tě, Dito, budou všichni ptát, který to je úřad práce. Ano, klíčová otázka, ale vidíme tady ten nesystematický přístup vlastně státního sektoru vůči těm problémům, a že to asi záleží přesně, kde jste a nakolik ty konkrétní osoby mají citlivost k dopadu těch technologií na konkrétní osoby, kolik o tom ví. Je to tak, také samozřejmě všude to trvá různě. Já třeba teďka osobně, když řeknu svou osobní zkušenost, tak já třeba teďka žádám do toho ukázkového bytu právě o příspěvek na stropní zvedací systém a čekám už rok na to, než mi to schválí. Takže vlastně musím jako říct, že ty zkušenosti jsou opravdu zajímavé. Děkuji moc za sdílení zkušeností z první ruky, z vlastní zkušenosti. A já se budu dál ptát zpátky k Radkovi, ale chtěla bych připomenout, že stále jsme ještě na slajdo, vidíte tam ten kód, je popravdě řečeno, asi to naši onlineoví kolegové vidí lépe, protože ta barva možná z dálky nevidíte, já pro jistotu přečtu ten kód, 2554936, ano, když tak si přesedněte do bližších lavic a ptejte se buď přímo nebo na slajdo. A já mám jednu otázku na Radka. Po tom, co slyšíš vlastně, řekněme ty, svým způsobem bych to nazvala osobní bitvy, jak se vlastně dostat k těm technologiím, jak požádat stát, aby něco podporoval. Jak to vidíte, Radku, ze své perspektivy člověka, který je v akademickém prostředí, který je ve státní vlastně instituci, teda ve veřejné instituci, jak lehké, jak těžké to máte vy? Asi tak, jak každý, asi tak, jak co. My jsme vlastně stejně, jak už tady popsal Honza, my máme také vlastně více zdrojové financování, takže jsou aktivity, které jdou třeba primárně směrem k přístupnosti univerzity, zajištění přístupnosti studia, které jsou pochopitelně placeny jako s státem nebo jako z veřejných peněz. Pak máme ty aktivity, které jdou, řekněme, už i směrem jako mimo univerzitu, vně, tak tam potom záleží na tom, jak moc třeba chceme přenášet tu finanční zátěž na ty, kdo mají být jako příjemci takové aktivity. Zase příklad ty, třeba tady ty naše vzdělávací aktivity. Snažíme se samozřejmě, aby to bylo co nej, jako ta zátěž byla co nejmenší, protože si myslíme, že
přístupnost, u přístupnosti by neměly být překážkou ani ty finance, že by to vlastně jedna z těch bariér, kterou může být ta finanční náročnost, že bychom se mě i také měli snažit minimalizovat nebo odstraňovat. No a ten, ta třetí kolej, nebo jako ten třetí směr, tak jsou vlastně služby, které poskytujeme běžně ven a ty jsou pochopitelně v nějaké míře placené zase na základě vlastně toho, jak se nám třeba daří tu danou věc dofinancovat nebo najít nějaké spolufinancování z jiných zdrojů, ale obecně bych tu naši filozofii nazval právě tím, co jsem říkal před chviličkou, to znamená nemít ani ty finance jako bariéru. Já mohu bohužel vlastně potvrdit to, co tady říkala Dita i z vlastní zkušenosti. Já jsem dlouhé roky působil vlastně jako poradce pro lidi se zrakovým postižením při výběru asistivních technologií nebo kompenzačních pomůcek a třeba ještě v době, kdy tady ta agenda spadala ne pod úřad práce, ale pod referáty sociálních věcí, tak mnohdy to ani nemusela být otázka třeba kraje nebo nějakého většího územně správního celku, ale mnohdy opravdu klient, který bydlel v jedné čtvrti městské, měl úplně jiné, řekněme, zacházení nebo byl úplně jiný přístup toho úřadu, než někoho, kdo bydlel o pár ulic vedle, ale už spadal pod jiný úřad. Naštěstí, a tady by mě třeba zajímala i Dytina nebo Honzova nebo jako i vaše zkušenost, se vlastně ta situace dost jako mění a řada věcí, řada technologií, které třeba ještě před pár lety byly poměrně nákladné a museli se vlastně zajišťovat přes třeba programy třetích stran dovážit třeba ze zahraničí, protože u nás se to ani nikomu neoplatilo vyvíjet, tak už dneska jsou vlastně běžnou součástí třeba operačního systému, nebo jsou vlastně k dispozici jako open source, takže tady ty technologie už tady jsou, ale na co my třeba opakovaně narážíme, a to už tady také zaznělo v těch předchozích panelech, je zase ta otázka té osvěty a toho vzdělávání, totiž, že lidé o tom neví. Já jsem minulý týden pořád vedl seminář v knihovně Jiřího Mahena o právě volně dostupných nebo jako open source technologiích pro zrakově postižené a z těch účastníků pouhých 20% vědělo o tom, že něco takového třeba už dneska v těch systémech je a oni mohou použít. Jo, takže na jednu stranu pro mě to bylo dobře, že jsem měl o čem těm lidem povídat a měl jsem něco učit, ale na druhou stranu mi to vlastně přišlo strašná škoda, že ty technologie má dneska každý opravdu jako pod rukama, když to řeknu lidově, a vlastně, že vůbec neví, že ta možnost už dneska v tom systému je, že si nemusí na to nikde zhánět velký balík peněz, nechat si to od někoho zprovozňovat a podobně, ale že vlastně aspoň ta základní technologie už tam je a on ji může, když ji bude potřebovat, použít. Takže asi tolik moje zkušenost a odpověď na vaši otázku. A Radku, jak by se to dalo jako zlepšit? Ty říkáš osvěta, ale ty si jenom, já jsem začala teď už tykat, tak už si teď budeme veřejně tykat. A ty jsi vlastně jenom jeden a ta kapacita vlastně škálování té osvěty je trošku limitovaná. Jak by to šlo udělat přes univerzity, přes výrobce těch technologií? Jak by se to mělo dál dostávat ty možnosti, opravdu ty, řekněme, ty pozitivní, o kterých a pak hned za chvilku přijdu i na ty negativní. Ale ty pozitivní možnosti technologií, jak by se to mělo dostat do široké veřejnosti a hlavně k těm cílovým skupinám, které to mohou využít? Tak těch cest je určitě celá řada. Tam, kde já vidím jako hodně nevyužitý potenciál, kde bychom s tím chtěli něco dělat a třeba naše univerzita už je v tom takovým průkopníkem, tak jsou právě třeba vzdělávací programy na školách, aby se vlastně už to, že tady taková technologie je k dispozici, že ji dneska člověk má v běžném operačním systému, ať už mobilního telefonu nebo počítače, který má doma, tak aby se třeba toto učili už, řekněme, možná žáci základních škol, ještě asi ne, ale už třeba ti středoškoláci, vysokoškoláci, aby už vlastně věděli, že něco takového tam vůbec je, protože ono jim to pak může pomoct jednak směrem potom třeba ke svým rodičům nebo prarodičům a hlavně jim to potom může pomoct jako v jejich další praxi, že tady tyto technologie budou brát jako co tady vlastně je a co oni mohou použít, protože
jak už tady taky někdo v těch dopoledních blocích zmiňoval, tak vlastně, že když se podíváte na to, kdo třeba dneska navrhuje digitální rozhraní, které tady máme, tak jak říká jedna moje kamarádka, designérka, to jsou mladí 25-letí lidé z iPhony s nejnovějšími technologiemi, kteří nemají žádné zdravotní omezení, ale vlastně to rozhraní, které oni navrhují, má používat vlastně někdo úplně jiný. A málo kdo dohlíží k tomu, že by měl dělat nějaký uživatelský výzkum, že by měl do toho vtáhnout do hry ty uživatele, což už tady taky zaznělo přede mnou. Vlastně já tady neříkám nic nového, jenom se to tady prostě neděje a pojďme se spíš opravdu, jak správně říkáš, bavit o tom, jak to dostat jako k těm lidem. A tady si myslím, že by třeba opravdu mohla být velká úloha škol, kdyby skutečně do osnov předmětu informatika, výpočetní technika, nebo jak se to dneska jmenuje, kdyby se tam dostala část věnovaná právě třeba tady tomuto. Jak říká můj kolega Klaus Miesenberger z univerzity v Linci, co není v osnovách, jako by nebylo, a je to vlastně z jistého úhlu pohledu pravda, takže kdyby se to do těch osnov dostalo, tak to by za mě bylo úplně super, protože by to všichni začali brát jako cosi normálního, co tady prostě je a co dřív nebo později stejně bude každý potřebovat. Já moc děkuju za ten komentář. Já si myslím, že by to pomohlo i něčemu. Doufám, že to takhle přejedu na jeden graf. Ano, možná by to pomohlo i s tím, jak lidé vnímají a vůbec jaký mají zájem o tato témata, protože jak a to říkal i pan psychiatr Mijovský, kdyby s tím vyrostli, tak už je to pro ně jakoby přirozenost, součást světa. Vidíte tady z našeho výzkumu, že většina respondentů zpravidla nekonzumuje mediální obsahy zaměřené na život a specifické problémy lidí se speciálními potřebami. A my jsme ráno viděli, že i vlastně média tyto obsahy většinou neprodukují. I když přes 68, jestli si dobře pamatuji, procent dotazovaných říkalo, ano, jak soukromá, tak veřejnoprávní média by se těmto tématům měla věnovat, je to jejich odpovědnost, ale vlastně se to nedělá. Takže by určitě i tato osvěta už od škol byla lepší, protože potom někteří z těch studentů možná půjdou na žurnalistiku a tu svoji vizi vlastně promítnou i do médií. My tady ale máme otázky už ve slajdu, abych nebyla jediná, která se ptá. A tady je otázka od Toma. Média nedávno informovala o tom, že se v domovech pro seniory testuje používání virtuální reality. Vnímáte i toto jako asistivní technologie? Já než vám dám tu otázku, tak vlastně využijeme toho, že tady máme jedno další video, které je právě o virtuální realitě. Pojďme se podívat a pak vám dám možnost odpovědi. Tak počkejte, jestli to... Je tam někde video, přátelé? Ne. Ještě jednou. Doprava. Ano. We'll be right back.
Pardon, to video tady nebylo náhodou. Projekt VR Vitalis je dalším z projektů, který je teď v nadaci Vodafone. My se k němu potom, jestli bude čas, vrátíme, ale odpovíme takto na otázku. Vnímáte i toto jako asistivní technologie? Asi, Radku, na vás. Je to vnímáno jako asistivní technologie, virtuální realita, nebo kdo se chcete chopit mikrofonu? Já bych to možná vzal. Já to vezmu, protože právě tím, že vlastně pomáháme vytvářet nebo podpořili jsme i tenhle ten projekt, tak rozhodně jako asistivní technologie to bereme, nebo bereme to prostě jako věc, která pomáhá v těch domech i pro seniory, a vysvětlím proč. To bylo vidět v tom videu. Za prvý můžete rehabilitovat zase nad rámec toho, abyste měli tam toho rehabilitačního pracovníka, byť ten samozřejmě to musí nastavit nebo seznámit toho seniora s touhletou prací nebo s tímhletím cvičením, ale současně pro ty seniory to má obrovskou výhodu v tom, že oni se dostávají vlastně se do nějaké další dimenze, oni nemají ani tak velký problém s tím, že jsou to nové technologie. Hned vysvětlím proč, protože nadace Vodafone ještě navíc dělá takový unikátní vzdělávací program pro seniory po celé republice, který se jmenuje Digitální Odisa, takže s těmi seniory jsme hodně, řeknu, v kontaktu po celé republice, a krom toho, že vlastně učíme využívat ty digitální technologie právě proto, aby třeba mohli je používat do svého, řeknu, osobního života, tak právě i na tu třeba komunikaci s lékaři anebo využívání podobných technologií. Takže řada těch seniorů se tohoto vůbec nebojí, byť možná i z mýho pohledu, co já znám se svýma rodičema, tak jako aby přešli na chytrý mobil, už prostě nezvládnu, zůstáváme u tlačítkový, ale vím, že prostě jsou seniori, kteří velice rádi ty technologie mají právě třeba pro komunikaci vnoučaty nebo se svými vrstevníky. A krom jiného, tyto technologie ve virtuální realitě mají obrovskou výhodu v tom, že vlastně i na malém prostoru jste schopni vlastně s těmi dotyčnými cvičit. My tam dokonce máme i modul, který je zaměřený právě pro vozíčkáře, který propojuje takzvané zrcadlové neurony v mozku, a těm lidem, kteří jsou na vozíku, tak to odbourává bolesti v páteři, a současně ti, kteří nemají úplně přerušenou míchu, tak se právě díky těmhletěm cvičením vlastně znovu obnovují ty spoje v rámci těch zrcadlových neuronů. Takže my to bereme jako kompenzační pomůcku a myslím si, že pro seniory ještě jedna zajímavá věc, krom těchto rehabilitací, pokud používáte virtuální realitu a ty 360 třeba programy, které jsou vevnitř jako videa, tak vy jste jim schopni je dostat na místa, která ona znají dřív. Výška, že třeba byli s manželem, řeknu, na dovolené v Chorvatsku a byli prostě v Záhřebu, a vy jste schopni jim pustit to 360, takže oni opravdu jsou na tom místě před tou katedrálou, třeba v tom Záhřebu a tak podobně. A strašným způsobem je potom vidět, jak oni jsou opravdu šťastní, se do toho dostávají. A já, pardon, ještě řeknu jednu věc, není to jen pro seniory, ale dělám hodně s dětma, které jsou po mozkové obrně. A je to podobný případ vlastně, že jsou třeba na vozíčku, trvalé upoutání. Tak zaprvé ty rehabilitaci virtuálně dostanu do dalšího, řeknu, světa, nebo mohou cvičit vlastně, řeknu, zábavnou formou, ale stejným způsobem jsme schopni třeba s těmi dětmi si zaplavat mezi delfíny. Nádhera. Já bych se potom zeptala, Dito. Jo, je to slyšet. Já jsem ty virtuální brýle zkoušela právě na tom veletrhu Inspo, a byť teda ty můžu chodit jakoby od narození, tak když jsem jakoby se podívala dolů a viděla jsem jakoby svoje nohy, kdy se najednou hýbou, tak to byl tak zvláštní pocit, že jsem jako najednou měla pocit, že mě ty nohy brnějí a opravdu, že cítím, a to bylo to divný najednou dole vidět něco, co se hýbe, takže musím jako říct, že to fakt má velký jako smysl. I pro mě teda. A já, když jsi měl slovo jako prvního, tak taky k tomu přidám svých 5 centů. Za mě je tam rozhodně obrovský potenciál právě nejenom v tom, co tady zmiňovala Dita a Honza, ale právě když trošku třeba rozostříme ty hranice kompenzačních pomůcek a asistivních technologií a právě použijeme to potom třeba pro, já nevím, nácvik prostorové orientace u zrakově postižených, kde spousta lidí může mít třeba obavu v tom, když ztratí zrak, tak vyjít do dnešního běžného provozu, tak to může být třeba prostředek, jak vlastně v bezpečném prostředí tady ten strach odbourat, a až ten člověk získá trochu jistotu, tak se vlastně potom dostat do běžného provozu, do běžných ulic. Nebo se to, teď jsem viděl třeba krásný příklad, jak by se vlastně tady ta virtuální realita dala využívat třeba nejenom v knihovnách, ale obecně třeba při návrhu bezbariérového prostředí, že vlastně můžu vlastně si takto udělat
ať už tu knihovnu nebo cokoliv a můžu vlastně ještě předtím, než to začnu skládat tady ty cihly a vymýšlet dveře a schodiště a podobně, tak si můžu vlastně to celé v té virtuální realitě nachystat a projít a vyvarovat se třeba toho, aby mi tam potom nějakou, řeknu, hloupou chybou vlastně nějaká bariéra nevznikla a celá ta moje práce potom nepřišla vníveč, takže vidím tam opravdu jako velký potenciál i nad rámec těch kompenzačních pomůcek nebo asistivních technologií obecně. Děkuji moc. Tady nám Marie komentuje, virtuální realita v knihovnách je. Asi ne ve všech, ale je tak jenom připomínka. A tady máme další otázku od Evy. Děkujeme, že se ptáte na Slido. Jak je na tom s dostupností a používáním těchto nástrojů, typla bych, že asi tím myslí asistivní technologie, Česká republika v porovnání se zahraničím? Kdo se chcete chopit? Žezla? Tak Radku, ty jsi v mnoha mezinárodních organizacích a mnohých asociacích. Jak vidíš srovnání, jak je na tom Česká republika ve srovnání se zahraničními kolegy? Já si myslím, že Česká republika je na tom dobře. Jako co opravdu, pokud mohu porovnat, nemám na to nějaká úplně tvrdá čísla, no obidě jsme si řekli, že čísla po sobě chtít nebudeme, takže čísla nemám, ale pokud se mohu třeba opřít o zkušenosti z mezinárodního tábora, na jehož pro studenty se zrakovým postižením, na jehož pořádání se naše univerzita už přes 20 let spolupodílí, tak když si vezmu tady vzorek asi 65 studentů zhruba z 15 evropských zemí, tak na tom jako vůbec nejsme špatně. Samozřejmě některé ty věci fungují lépe třeba v Británii nebo v Německu, něco ale zase třeba lépe funguje u nás, protože řada věcí třeba historicky tady byla řešena jinak, takže zatímco na západě pro pohyb nebo přesun ve fyzickém světě je celkem běžné si vzít taxíka a nic vlastně neřešit, tak u nás je třeba poměrně hodně a dobře propracovaný systém právě ozvučených semaforů, vodících linií a vlastně dalších bezbariérových úprav prostředí. Takže jsou věci, které jsou někde tak, někde jinak, ale myslím si, že v tom celkovém srovnání jako nějak nezaostáváme. A navíc, když už tady máme rádi ty hluboké lidské příběhy, tak mám třeba jako pěknou zkušenost pár let zpátky, když jsem byl na konferenci ve Washingtonu, která byla v červnu a kolega, který mě tam pozval, tak mi ukazoval, co všechno tady jako mají na té konferenci za nejrůznější vychytávky, tak jsem mu vždycky jako pokýval, poděkoval a řekl jsem mu, že už to znám, že na naší konferenci INSPO jsme to měli už v březnu. Takže byl jako překvapený opravdu tím, že vlastně to, co oni tam měli jako top věc, kterou jsem jich chtěl pochlubit, tak pro nás vlastně nebyla věc vůbec neznáma. Radku, takže hned požádám o pozvánku na konferenci INSPO, abychom byli právě v tom, jako v tom předvoji toho technologického vývoje. Kdy bude, kde bude? Skvělé, moc děkuji za příležitost. Konference INSPO bude už příští týden, ve čtvrtek dopoledne od 10 do 12 hodin. Bude online, takže se můžete kdokoliv připojit odkudkoliv. Jak jsme říkali, odstraňujeme i ty finanční bariéry, takže účast je zdarma. Můžete sledovat ať už přímý přenos nebo potom záznam. Samozřejmě je zpřístupnění té akce, to znamená přepis mluveného slova a simultánní tlumočení do české znakového jazyka a pokud byste neměli, nebo pokud byste těch informací tam měli málo, tak hned potom odpoledne od 13 hodin navazujeme konferencí Agora, která je zaměřená na technologie pro uživatele se zrakovým postižením. Takže příští čtvrtek 3. listopadu vy, co máte zájem o technologie, ať už pro zdravotně postižené nebo potom zrakově postižené, tak si dejte pozvánku nebo událost do kalendáře. Děkuji moc. A je tady již jedna otázka z publika. Jo, já se chci zeptat, jenom mám takovou silnou emoci k tomu, tak doufám, že se mi povede vyjádřit. Tak cílení asi na vás, na všechny, jo. Ale že mám dojem, že tyhle vlastně příběhy, co tady jako zaznívají, jak se ty technologie používají, že to vlastně jako hrozně hezky zní, to hrozně chytlavý. Ostatně třeba málo kdo jako si uvědomuje, že třeba celý Avatar, celý film stojí jenom na tom, že je člověk, který je na invalidním vozíku a chce být ve virtuální realitě, to je jako zápletka filmu Avatar vlastně. Ale chci se zeptat, jestli se nemůže stát, že vlastně tyhle ty příběhy nějakým způsobem třeba
Co se týče třeba té virtuální reality v domovech seniorů, že to vlastně jako převáží a stane se to ne jako nějakou možností, ale vlastně normou. Jinými slovy, jako jestli ne, místo toho, aby třeba člověk někdy v budoucnu měl na výběr, jestli opravdu půjde na procházku, anebo jestli půjde na procházku v virtuální realitě, jestli jako nehrozí, že třeba místo toho to bude jenom taková, takový prostě, jak to popsat, no, prostě odkladiště lidí, kteří tam budou si odžívat nějaké věci ve virtuální realitě. Vede mě k tomu třeba to, já jsem se dlouho pohyboval v oblasti duševního zdraví, kde třeba teďka mám dojem, že často se velmi mnohem více píše o tom, kolik vzniká skvělých aplikací na duševní zdraví. Jako reálně, pokud se bavíte s opravdu člověkem, který je duševně nemocný, tak žádná aplikace mu nikdy moc nepomohla a pomůže mu prostě ta odborná pomoc. Myslím si, že třeba v oblasti duševního zdraví se tohle jako stalo, že to nadšení technologický poměrně převáželo nad tím jako jádrem problému. Tak jestli máte také takové obavy, nebo jsou moje jenom. Děkuju. Svým způsobem je to otázka, jestli ten fyzický, vlastně digitální svět nevytlačí i v tomto ten svět fyzický. Kdo? Já možná to řeknu. Že my se s tím taky občas setkáváme přesně s touhletou, vlastně, jakoby s touhletou myšlenkou, aby ty technologie nevytlačily tu lidskost nebo toho člověka v té spolupráci, ať je to třeba asistent nebo někdo, nebo ten lidský, řeknu, kontakt. Vesměs všechny ty technologie, které i nám prošly a jsou i vlastně stovky, jo, to je prostě neuvěřitelné množství za tu dobu, co ta nadace funguje, tak vesměs to jsou všechno, jakoby řeknu, doplňující věci a vždycky tam musí ten člověk u toho být, nebo ten člověk tam je. To znamená, je to, ta technologie by měla být nějakým doplněním té stávající služby nebo zlepšením té služby nebo zkvalitněním té služby, ale podle mě vždycky tam ten člověk musí být, to znamená, i ty rehabilitace nejsou tak, že bychom vám dali brýle a teď si s tím nějak cvič, jak chceš, ale je to o tom, že právě vy vlastně jdete nejdřív tomu rehabilitačnímu pracovníkovi a teprv na základě toho, jestli on uzná za vhodné, že k tomu jste vhodný, že nemáte třeba ještě nějaký, řeknu, kontraindikace, nějaký zdravotní k tomu, tak teprv potom se bavíme o tom, jestli to třeba používat nebo ne. Takže já si myslím, že většina těch technologií prostě pomáhá je nějakým doplněním. Já možná, není to úplně přesně ten typ, ale možná zmíním aplikaci Záchranka, kterou možná jako novináři třeba budete znát, kterou má prostě více jak 2 miliony lidí vlastně v mobilu, která vlastně taky vznikla a podporujeme ji v nadaci Vodafone prostě od samého začátku, tak vlastně ona nenahradí ani ty záchranáře, nenahradí ani to, že se já někde naučím první pomoc nebo něco jiného, ale vlastně pomáhá k tomu, aby za prvý lokalizoval jsem toho, kdo je nějakým způsobem zraněný, aby záchranné složky věděly, kam mají dojet a jsou třeba připraveny i na to, jaké to neštěstí na tom místě může být. To znamená, všechny tyhle ty technologie, včetně třeba videopřenosu z místa neštěstí nebo asistované první pomoci právě díky té aplikaci Záchranka, jsou k tomu, aby nějakým způsobem pomohly. Ale vždycky tam musí být nějaký, řeknu, ten člověk, takže já bych se to asi v mojí ani příští generaci ještě asi nebál a myslím si, že zatím to vypadá celkem dobře. Vy ostatní se bojíte, že se to stane? Já si. Já myslím, že když se to bude rozumně využívat, tak si myslím, že se to nestane, že to vždycky všechno je po lidech i ty technologie, takže se toho nebojím tolik. Já to vidím podobně jako Honza, takže už to nebudu opakovat, jenom bych možná zmínil jako jednu věc, která může asi svádět tady k tomu pohledu, a to je právě jako ten způsob, jakým jsou tady ty nové technologie prezentovány. Že to dost často právě tím, zase co už tady zaznělo dopoledne, nepřicházím s ničím novým, právě takový ten jako bulvární, senzacechtivý způsob prezentování něčeho, co vlastně až tak jako wow a tak skvělé a tak bezchybné není. Ale bohužel spousta lidí právě na základě toho, jak je ta technologie prezentována, tak jako může nabít dojmu, že vlastně třeba jako už potom ta služba poskytovaná člověkem není potřeba, ale ona to není pravda. Jo, všechny ty technologie, já jsem strašně rád za to, že tady jsou, že opravdu se mohou využívat, ale jak teď říkala Dita, vždycky je potřeba prostě myslet na to, jaké jsou tam limity, jaké jsou tam omezení a i tak to vlastně těm uživatelům potom předkládat, hrát s nima čistou hru. Jo? Zase příklad třeba přepis mluveného slova do textu. Můžu použít člověka, můžu použít automat. Automat je super, ve chvíli, kdy nemám toho člověka, ale zkuste si někdy porovnat titulky, které jsou vytvořeny automatem a s titulky, které vytvoří člověk. Jako buďme rádi za to, že tady ta technologie je a může zaskočit ve chvíli, kdy ten člověk potřebuje mít vlastně přístup k tomu přepisu
ale rozhodně se netvařme, že je to náhrada toho, když mám profesionálního přepisovatele, který mi třeba přednášku nebo nějakou akci podobnou té naší přepisuje. Takže podle mě já se toho také nebojím a vidím právě potom velkou míru zodpovědnosti u těch, kdo o těch technologiích referují, ať jsou to novináři, ať jsou to specialisté, ať jsou to třeba dodavatelé těch pomůcek, aby opravdu hráli čistou hru. Možná k tomu ještě řeknu jednu věc, co mě vždycky trápí, právě to sdělování vlastně těch informací a to, jak někteří třeba řeknou, ten, kdo o tom píše, tak to není ani třeba ve zlém úmyslu, ale prostě to dá zkratkovitě právě proto, aby to bylo zajímavý, jakoby, jo. A já to chápu, protože bych měl napsat článek, tak mi to taky bude trvat prostě dlouho a potřebuji to poslat, aby už se to vytisklo. Ale myslím si, že to, co je třeba, si myslím, důležité vědět a asi je tady z vás většina novinářů nebo prostě z oblasti médií, nebát se toho těch lidí, kteří ty technologie vyvíjejí, nebo přímo ta firma, nebo nezisková organizace, nebo kdokoliv, se jich zeptat, jestli si to můžete vyzkoušet. A nás se celkem v té nadaci právě obrací řada lidí, kteří si to chtějí vyzkoušet, který to prostě zajímá, chtějí do té hloubky, protože slyšeli, že prostě se u toho třeba, já nevím, dělá špatně, nebo budu mít epileptický záchvat, nebo něco. Tak my říkáme, klidně se pojďme potkat, my vám to ukážeme, jak to funguje, osaháte si to. A myslím si, že tohle to je jakoby vlastně strašně důležitý, podobně jako si ověřovat důvěryhodnost informace, ze které já čerpám vlastně z toho zdroje, tak podobně si ověřit tu informaci. Někdo, já jsem slyšel, že teda ale tohleto z toho budu mít prostě tohleto a tadyhle prostě něco. Takže si myslím, že i tohleto opravdu je to, co by bylo fajn, aby se ani, jakoby řeknu, ty média nebáli toho se nás zeptat. My jim to rádi prostě řekneme, kdokoliv, prostě nejen z nás, ale právě z těch, kdo s těma technologiema pracuje, aby si to mohli vlastně vyzkoušet. Jakmile si to osaháte, tak když to znáte na vlastní věc nebo na vlastní kůži, tak pak je to samozřejmě jednodušší. Děkuji moc a tím jste mi nahráli vlastně na další otázku a i kolega Hinek s Juridicum Remedium, což je otázka rizik, protože zase pravda je, že my jsme začali tak pozitivně, technologie pomáhají, prostě skvěle jde to dál. Nakolik jste například vy v laboratoři nebo vy Radku svoje uživatele, Dita svoje, řekněme, klienty, nakolik je školíte i vlastně o možnostech nebo nakolik jste si vědomí i o různých rizicích, ať už my jsme ráno slyšeli právo na soukromí, slyšeli jsme možné vlastně kybernetické útoky, co mohou být, nebo nějaké, řekněme, trasování, sledování a tak dále. Nakolik i ta rizika hrají roli v těch vašich, řekněme, v té vaší činnosti? Tak kdy to? Můžu jako poslední spíš, to bych to potřeba promyslet trošičku, jestli nevadí teda to. Já právě řeknu to, že dost často tím, že máme nějakou technologii, a teď budu se třeba bavit o těch virtuálních rehabilitacích, viděli jsme to naposled, tak vlastně říkáme, anebo dost často ten člověk z té druhé strany o to zájem má, to znamená, spolupracujeme s řadou vlastně nemocnic, nebo řeknu lázní a tak podobně. A jde o to, že vlastně přichází ten člověk, nebo snažíte se nabídnout někomu, abyste zkvalitnili ten život. Ale pak opravdu je zapotřebí říct i to B a říct, jasně, tohle ti jako hodně pomůže, může, ale teď to má tyhle ty možnosti. To znamená, pokud máš nějakou kontraindikaci, tak to nedělej. Pokud se ti začne dělat špatně, sundej si ty brýle. Pokud to děláš poprvé, nestůj u toho, seď u toho. Ale to je všechno o tom, že to je podobně jako příbalový leták, který sice ne všichni čtou, ale je tam. A na druhou stranu zase je to přístup každého toho člověka, který tu technologii, řeknu, nějakým způsobem nabízí nebo doporučuje, aby vlastně i on řekl, hele, asi pravděpodobně se může stát tohle, co máš udělat, kdyby něco takového. Jakoho se můžeš obrátit? Může se obrátit na mě, co máš udělat? Takže si já si myslím, že tam trošku vystupuje ten lidský faktor, krom toho, že samozřejmě příbalový letáček tam vždycky u toho je, ale já si taky nepřečtu acelpirinu, co tam všechno je za ty, bych si ho nakonec nedal, že jo. Takže to nejde. Ale myslím si, že tohle je strašně důležité. Ten přístup toho člověka nebo toho terapeuta, rehabilitačního pracovníka nebo kohokoliv, kdo to jako obsluhuje, aby opravdu informoval o tom, že to teda má i nějaká určitá rizika, že to přesně může být, že v tom chvíli jste sledován, ale je to třeba u těch navigací pro nevidomé, no jasně, že vás musíme sledovat, protože jinak bys netrefil, že jo? To je logický. Takže jsem v tu chvilku sledován, ale ta data nejdou nikam jinam, než tam, kde je ta aplikace sama nastavená a je to ošetřeno několika prostě opravdu, řeknu, valy v tom směru, aby se ty informace nedostaly dál. Tak my na to dbáme hodně,
protože jednak mi to přijde fér, jak jsem říkal v předchozím vstupu, jednak jsem jako už trochu ze staré školy, příští rok mám 25 let v oboru, takže už to beru tak, jak si součást svého já. A hlavně jako díky tomu, že jsem vlastně začínal jako lektor právě obsluhy tady těch pomůcek, tak jsem se s tou komunitou, hlavně teda zrakově postižených, měl možnost jako hodně seznámit, mám tam hodně kamarádů, hodně přátel a dalo mi to právě to, že člověk tady tyto věci potom už řeší jako zcela přirozeně a má možnost i sbírat si potom třeba ty informace z terénu, že prostě s těma lidma v kontaktu, když se objeví nějaká nová wow pomůcka, tak vím, na koho se můžu obrátit a od koho pak třeba můžu získat tu zpětnou vazbu. A my se obecně snažíme vždycky o těch věcech referovat opravdu jako ze všech možných úhlů pohledu. Občas nám to třeba trošku díl trvá, protože je zatím skutečně potřeba zjistit ty informace, skontaktovat se třeba s výrobcem, který může být někde z druhého konce světa a podobně, uštěrchat to všechno potom do nějaké recenze. Pak nás samozřejmě za to někdo třeba nemá rád, protože tam píšeme věci, které mu mohou kazit prodeje takové pomůcky na našem trhu, ale jak už jsem říkal, přijde nám to fér a vlastně ve chvíli, kdy se jedná o pomůcky, které potom třeba člověk používá někde jako venku, kde může být v kontaktu s autem, s autobusem, tramvají nebo čímkoliv jako dalším větším, tak nám přijde naprosto jako přirozené, že je o všech těch jednak výhodách, ale pak samozřejmě těch jako rizicích informován a má všechny informace k tomu, aby se mohlo rozhodnout o tom, jestli tu pomůcku použije, kdy ji použije, za jakých podmínek a kdy třeba radši osloví průvodce člověka, jak už tady se ptal kolega, který ho třeba nějakou ošemetnější situací někde venku na ulici provede. Tak a jelikož vlastně naše cílová skupina se opravdu točí porad plně toho hlasu hlasového povládání, tak těch kritik tam není tolik jako se bavíme o jiných jakoby, typy pomůcek, tak u nás vlastně je to jednodušší, protože vlastně klienti první vidí mě, vidí, že to, co mám používám ty technologie, vidí, že v podstatě sama bych bez toho nebyla schopná na tom počítači nebo i v té domácnosti jakoby, fungovat, takže i sama jim říkám vždycky svoje zkušenosti, svoji cestu a vlastně taky, jak říkal Honza, i ty věci, ty výhody, i ty novědy toho hlasového ovládání. My třeba vlastně klientům ukazujeme, že u vstupních dveří mám třeba vlastně nad dveřmi kameru, která vlastně snímá to, kdo u mě u dveří zazvoní, to bych viděla vlastně, komu otvírám, což je samozřejmě jistá jakoby taková bezpečnostní věc, ale zároveň víme, že ta kamera ty nahrává okolí celou tu dobu, že v podstatě lidé z té chodby jste, všude se bát, jakoby nemusí toho, že by to někoho nahrávalo, což znamená vlastně, že vždycky těm klientům ukazujeme ty věci, jaké mají pro a proti, samozřejmě komu to vadit může. Tyhle stavěc, ale je to něco, co vždycky jdeme opravdu tou kůži na trh. Naprosto čistě klientům říkám svoje výhody i ty nevýhody. Já například třeba ovládám hlasově telefon, doufám, že to bylo nic proti ničemu, že vlastně řeknu, že používám iPhone jenom z toho důvodu, že vlastně je to jediný telefon, který já dokážu celý hlasem v podstatě probudit a může být například udamčený, to rozhodlo proto jsem se ho koupila před lety. Není to proto, abych machorovala, že mám iPhone, to opravdu nebyla moje cesta, ale je to jediný telefon, který mi to umožňuje. Klientům jako vždycky říkám, oni se mě ptají první pilasmých otázek, jak ovládáte telefon. Já řeknu tohle tu věc, samozřejmě všichni se leknou, že iPhone, jo, to je drahota, ale řeknu jim, pořizovat si to nemusíte, ale vlastně má to tyhle ty jakoby výhody i ty nevýhody a mnoho lidí už se k tomu došlo vlastně i tuhletou jakoby cestou. Čili říkat vlastně zkušenosti a říkat jakoby půjčovat, co má nevýhodu a nevýhodu a už to nechal potom na těch lidech. Mhm. Máte ještě někdo otázku z publika? Koukám na slajdo, tam už otázky. Ano, tady ještě jedna přibyla a ta bude poslední. Jako asistenční technologie se alespoň 10 let zkoumá nasazení robotických loutek a myslím si i s poměrně úspěšným výsledkem. Robotických loutek, co se tím myslí? Robotické loutky nejsou to takový ty jakoby asistenti, pejsci, myslí se tím tohle? Je tady v sále ten, kdo se ptá? Jestli mě slyší ten, kdo se ptá, můžete upřesnit na slajdo?
co myslí robotický loutky. Já se domnívám, že si možná myslí takové ty společenské, takový ti různí asistivní i pejsci, co vlastně dělají společnost a zároveň jsou schopni i dělat nějaké základní úkony, ale tady bychom potřebovali do vysvětlení. Takže prosíme anonymního uživatele Slido, ať nám když tak dovysvětlí. A já možná jenom v rychlosti prokliknu další, poslední asi komentář, jestli nám tady to vysvětlení se neobjeví, tak k našemu výzkumu. Já už jsem komentovala, že novináři nebo mediální odborníci uváděli finanční zdroje jako hlavní překážku v přizpůsobení těch mediálních obsahů lidem se speciálními potřebami. A druhá je nedostatek specialistů na speciální potřeby a přístupnost. Radku, tohle je asi otázka na vás, protože vy jste jeden ze špičkových specialistů v České republice. Jste opravdu takovým nedostatkovým zbožím, nebo je to jenom výmluva? Výmluva to bohužel není. Opravdu je to tak, jak jsi tady mluvila třeba o té mezinárodní certifikaci, tak v České republice máme všeho všudy dva. Takže pochopitelně jako pracujeme na tom i v rámci jako našich univerzitních aktivit, aby těch specialistů bylo víc a mohli právě nabízet své služby všem těm, kdo o ně budou mít zájem, protože my třeba už jako letos tady evidujeme poměrně jako dost vysokou poptávku po službách právě kolem přístupnosti, iniciovanou z velké části třeba právě legislativou. Máme tady zákon o přístupnosti, který už postihuje poměrně velkou škálu webů. Chystá se tady evropský zákon o přístupnosti, který by měl přijít v plnou platnost v roce 2025, takže třeba už řada bank, telekomunikačních operátorů a dalších se prostě začíná tady na ten zákon, na tu legislativu chystat. Protože obzvlášť tady v těch velkých institucích ten setrvačník se vždycky točí trošku pomalej a je potřeba na to víc času než v malém startupu, který je tady v nadaci Vodafone třeba. Takže ta poptávka tady je a my už se snažíme právě o to, aby těch specialistů bylo víc. Univerzita třeba teďka rozjela nový komplet online vzdělávací program zaměřený právě na design informačních služeb, kde už přístupnost je cosi, co je přímo součástí těch osnov a studenti se s tím budou seznamovat. Takže je to tak, jak to je na tom slajdu, ale snažíme se už dělat pro to, aby to třeba v nějakém dalším průzkumu už to nebylo těch 75%. Radku, děkuji moc. Náš čas se bohužel naplnil a já bych velmi chtěla poděkovat všem, co jste byli s námi. Uteklo nám to rychle, ale tím, že na vás mají kolegové i online kontakt, mohou si vás vyhledat a pokračovat například v otázkách. Děkuji moc Ditě Horochovské ze Silouhlasu.cz, že s námi byla a znovu, kdyby měl někdo opravdu i profesní zájem se podívat, jak takový byt vypadá, ať se se mnou po panelu spojí. Děkuji moc Radkovi Pavlíčkovi, že přijel až z Brna ze střediska Tejres a opravdu stojí za to vidět a troufám si říci, že na univerzitní úrovni je to modelové centrum špičkové v České republice. A děkuji moc také Honzovi Fenclovi za to, že nám představil program, který se snaží kloubit podnikání, startupy a sociální dopad i s cílem pomoci lidem se speciálními potřebami. Děkuji vám moc a doufám, že se nevidíme naposledy.